Tak, zdravím z Miami. Dneska 1.30, to znamená plus 10 na sluníčku. Takže totální azuro. Jedeme teďka s Michalem dát nějaký lunch do downtownu a pak se budeme koupat, je to pravda? Včera jsem se byl podívat ve dvou klubech na kukačku a v jednom klubu hrál Skrillex. Máme i záznam s tamhle druhého klubu hrál Diddy Soul, Alesso, Calvin Harris a taky s tamhle mám ještě krátké video, takže to pak postnu. A dneska večer máme, nebo dneska večer mám první hraní, takže se samozřejmě těším a nevím, s kama jede. Takže se samozřejmě těším. Ve čtvrtek mám druhé hraní, v pátek čekám na potvrzení hraní a v sobotu hrajeme dvakrát a v neděli hrajeme jednou. Musím káru, musím tu sanitku. Pořád se něco děje.